otrafuju prima kul telewizji. Że mam napad na show, że mam supa fizy. Na koniec to pochopili, że w tą letą pociadu wi użiją potencjal delfinowych napadów. Mam na di kolony z testy, przesadny hasty. Żadna gąsle na szkolka, je to solidnie sprosty. Ja mu zaspu tu díru, jo, počkej. No ještě řekni, že se ti bude líbit. Mně se začíná líbit ještě. A tobě se to bude líbit taky. Jsi delfosexuál. Můžu si tě vzít domů. Delfín do každé rodiny. Totálně šáhlá Nečum na mě show. Exkluzivně na Kojíku od 3. května.